Zaměstnanci státní správy a zástupci záchranného integrovaného systému spolupracovali tentokrát velmi netradičně. V Chlebičově neřešili žádné nepříjemné události, ale ve sportovním duchu se utkali na fotbalovém hřišti. Jsou tady celkem 4 mužstva, jsou to okresní hasiči, policie, pak tady jsou zástupci magistrátu Opavy a tady místní zaměstnanci obecního úřadu a kluci z Chlebičova. Cílem akce bylo vzájemné poznávání, což ještě přispěje k další osobnější komunikaci na poli soukromém i pracovním. Je to takové setkání, kdy se neformálně setkáme, zahrajeme si, my jako obec jsme jim dali nějaké malé občerstvení, jinak si to platí každý sám a myslím si, že takových setkání by mělo být víc, protože pak člověk ví, s kým má tu čest, s kým jedná a tak dále. A nakonec i ti členové těch mužstev dokážou, že vlastně nejsou ještě staří paprdové, nebo že v nich něco je a že se umí hýbat. Turnaj měl svá pravidla a mnozí hráči se dočkali na závěr ocenění v několika kategoriích. Hrací doba na tom turnaji je 2x10 minut a hraje každý s každým, takže začali jsme v 9 a dopoledne do 12 hodin to bude hotové. Jednotlivé týmy nepodcenili přípravu s humorem sobě vlastním. Naši policisté se na tento utkání, na tento turnaj připravili velmi zdatně. 8x týdně trénovali, 25 hodin denně a myslím si, že jsou tak našlapaní, že tento turnaj musíme vlastně obhajit, musíme opět vyhrát. My jsme trénovali velmi zdatně. Jeden ze sportů, který profesionální hasiči taky provádějí, je fotbal, ať už minikopaná nebo velký fotbal. Takže my to máme celoročně, sportujeme a tím pádem se vlastně celý rok připravujeme. Po loňském úspěchu, kdy jsme dostali od hasičů 12:0, tak jsme se rozhodli, že budeme trénovat minimálně 1-14 dní, takže v pondělky 8 hodin večer jsme potom chodili do nové haly v USFC a zkoušeli jsme trénovat, nevyšlo to teda, asi jsme měli 10 tréninků a tak věřím, že jsme letos lépe připraveni než loni. Zvítězilo mužstvo policie, druzí byli hasiči, třetí byl místní Chlebičov a na čtvrtém místě se umístili zástupci magistrátu. Organizace této akce nebyla jednoduchá, ale pořadatelé vše zvládli na výbornou. Já bych chtěl poděkovat hlavnímu pořadateli Pavlu Novotnému a panu Pikovi, potom zaměstnancům obecního nebo zaměstnancům obce, kteří tady se vlastně o ten areál starají v čele s panem Romanem Staňurou. Zvláštní moje poděkování patří panu Válkovi, který tady odpíská všechny utkání. Je to rozhodčí okresního fotbalového svazu v Opavě, který už sice má nějaký ten věk, ale pořád píská ještě aktivně, tak oni ho znají, tak si myslím, že nebudou žádné patalie. Hrají velmi slušně, takže žádná žlutá karta nebo červená nemusela být. Opravdu to mělo výbornou úroveň. Je vidět, že ty složky hasiči a policie přece jenom mají dobré kluky, že jsou dobře vytrénováni. Za to jsem velice rád, že se můžeme na ty složky spolehnout, ale celá akce proběhla v dobré náladě a děkuji zástupcům magistrátu v čele s panem náměstkem Halátkem, že opravdu bojovali srdnatě a už se dneska těším na příští jubilejní pátý ročník. Z Chlebičova, Radana Doležilová.